Jsem senior software engineer v Red Hatu, ale tahle přednáška nemá s mým povoláním nic společného. Budu tady mluvit o tom, jak se rozloučit s Googlem. Kdyby někoho překvapovalo, proč mám na sobě takovýhle ohos, tak v podstatě pracuju na Release Monitoring org aplikaci ve Fedoře. A začal jsem psát blogposty, které jsou psány jak kdyby z fantasy světa, kde vystupuji jako čaroděj, protože, jak všichni víme, kolem IT je to v podstatě magie. Stejně jako je magie rozloučit se v dnešní době s Googlem, o čemž budu mluvit ne teď. OK, takže tady jsou věci, o kterých budu mluvit. První v podstatě, proč odejít, jaké jsou důvody, proč by někdo vlastně vůbec chtěl opustit Google. Pak budu procházet alternativy ke Google službám a nakonec se podíváme i na Android. Těch služeb, co má Google, je spousta, takže většinou času strávíme v těch alternativách. Takže proč odejít? Těch důvodů je několik. Pro mě asi nejvíc důležitý je to, že Google žádným způsobem nerespektuje soukromí uživatelů. Cokoliv, co v podstatě nahrajete Google, jsou data, které on může využít. Pro Google jsou uživatelé produkt. V podstatě na uživatelích žádným způsobem nevydělává. Vydělává na tom, že prodává reklamu. Od uživatelů pouze získává data, která může použít pro cílení reklamy, což v podstatě není vůbec žádný zásah do soukromí, že? Google odstranil ze svého motta Don't be evil. Tohle se stalo asi v roce 2014, takže od té doby v podstatě může dělat jakékoliv zlé věci a asi mu to bude jedno. A jak už jsem zmínil, všechna data patří Google. Je tam dalších několik věcí, jakože Google, protože je to americká organizace, spolupracuje v podstatě s různými informačními agenturami, takže ty data můžou přijít i k ním. A další, co je, tak v podstatě Google je to dost vendor lock-in, co znamená, že v podstatě ty aplikace, které používáte, je těžký od nich odejít a opravdu je to těžký. Já sám to dělám už delší dobu a stejně jsem pořád u některých aplikací, o kterých odejít nemůžu. Nehledě na to, že v rámci vlastně pracovních používáme Google Apps, ale v tomhle případě jsou ty Google Apps udělané tak, že Google z nich nemůže dolovat žádný data. V tomhle případě mi to až tolik nevadí. A dobře, tak budeme pokračovat dál. OK, takže většina těch Google Apps jde nahradit Nextcloudem. Spoustu těchto věcí Nextcloud umí. Sice řekněme, že nejsou až v tak dobrém stavu, jak ty Google aplikace, ale dokážou je nahradit. Nextcloud je relativně jednoduchý na hostování, ale pokud v podstatě nejste člověk, který by si dokázal to rozjet buď na vlastním serveru nebo na nějakým stroji, který má k dispozici, tak existují přímo i služby, které nabízí Nextcloud úložiště a je možný za nějaký poplatek to Nextcloud úložiště v podstatě používat a jenom prostě mít správce, který to spravuje. Tím, že vy se v podstatě o nic nestaráte, jenom se k němu připojujete. OK. Takže začneme s alternativama služeb. První alternativa, kterou tady mám, je kalendář. Jak můžete vidět, na levé straně je Google kalendář a na pravé straně je Nextcloud kalendář. Ty kalendáře, ty služby, které to nabízí, nebo ne služby, ale ty feature, který to nabízí, jsou v podstatě totožné.
Je pravda, že Google třeba umí některé věci navíc, ale jako na organizování a podobné věci je ten kalendář v Nextcloudu dostatečný. Pak tu máme chat. Google chat, který už se několikrát přejmenoval a tuším, že to jmenovalo se kdysi dávno Google chat, když to začínalo, pak se to jmenovalo Hangouts, pak se to, teď se to zase jmenuje Google chat a tuším, že teď to je ještě nějak upravená verze, ale Hangouts jako takový furt ještě funguje, jede simultánně s tím Google chat, protože uživatelé byli proti tomu, aby se zrušil, ale jinak už měl být dávno zrušený. Čímž je jedna věc, Google je známý tím, že svoje služby ruší, což je další důvod, proč odejít. Často bez náhrady, což není úplně ideální ani pro uživatele, ani pro lidi, kteří jsou na tom v podstatě nějakým způsobem závislí. A jako alternativy zde mám uvedených pár služeb. Tahle ta první nahoře vlevo, kterou můžete vidět, je Signál. Je to v podstatě nejbezpečnější aplikace, kterou teď asi můžete vidět. Dokonce nedávno byla nějaká aféra, kdy po nich chtěl nějaký soud informace o uživatelích a oni jim poslali v podstatě nějaký identifikátor toho uživatele, což nejspíš v tomhle případě bylo telefonní číslo, popřípadně nějaký identifikátor jiný. Tam v těch dokumentech tohle bylo začerněné, takže nebylo možné se podívat. Ale informace, které měli, bylo, kdy byl vytvořen účet a kdy se uživatel naposledy zalogoval. Jinak v podstatě nemají žádné informace, které by mohli sdílet. Co je nevýhoda u Signálu? U Signálu je to, že Signál nemá v podstatě persistentní sežny, nebo nemá server-side, která by něco sbírala, což je na jednu stranu výhoda, na druhou stranu to přináší i spoustu nepohodlí. Jedna z nich je, že skupiny, které se vytvoří za Signálu, nejsou persistentní, musí tam být furt někdo připojený, aby se ta skupina nerozpadla. Další věc je, že historie není sdílená napříč zařízeními, takže pokud jste jako já a máte svůj kecálek rozjetých na čtyřech zařízeních, tak v každém budete mít vlastní historii. Teoreticky to desynchronizovat, ale to už si musí řešit uživatel sám. Jinak pokud vám jde vyloženě o soukromí, je tohle jedna z nejlepších možností, kterou můžete mít. Vedle toho Signálu je Matrix. Matrix je v podstatě, co se týče bezpečnosti, docela pěkná věc. Stejně jako Signál nabízí šifrované spojení end-to-end mezi uživateli, umožňuje ověření session, umožňuje spoustu věcí, které prostě byste předpokládali, dokonce má šifrované skupiny. Co je tam navíc oproti Signálu je, že má spoustu takových, řekněme, feature, který byste čekali od běžného, od moderního kecálku, jako jsou právě ta sdílená historie napříč zařízeními. Zde je to trošku složitější, protože když je to sešna, která je end-to-end encrypted, end-to-end šifrovaná, tak chvíli trvá, než se na tom dalším zařízení ta historie načte, ale protože je potřeba ověřit klíče, občas se stane, že pokud to bylo ze sežny, která už neexistuje, tak ta zpráva nejde už dešifrovat, ale ta historie tam je. Další věc je, že umožňuje dělat díky server-side věcem, umožňuje dělat různé skupiny, různé místnosti. Nově tam přibylo i něco, čemu říkají spaces, což v podstatě vytvoří celý jak kdyby sdružení místností dohromady. Má spoustu bridgeů a je možné hostovat v podstatě sám i s autentikačním serverem, takže není potřeba vůbec používat centrální autentikační server. Matrix instance jsou mezi sebou navzájem kompatibilní, takže je možné se připojit z jednoho Matrixu do libovolného dalšího. Navíc díky bridgeům je možné komunikovat i s dalšíma službama,
Já to používám primárně pro IRC. Ty bridge sice nejsou úplně, řekněme, stabilní a nejsou úplně stoprocentní, ale fungují a dají se používat. Poslední, kterou tady mám, je Telegram. Telegram používám taky. Je v podstatě z těch tří služeb asi nejvíc bohatý, co se týče různých feature. Dokonce umožňuje šifrovaný videohovory, šifrovaný volání. Co je nevýhoda, je tam centrální server, není možné si to hostovat sám a serverová část není vůbec otevřená. Takže lidi vlastně musí jenom věřit tomu těm adminům těch serverů, že opravdu ty data nějak nezneužívají. Ale z toho, co jsem zatím četl, tak jsem neviděl žádný důvod, proč jako žádný způsob zneužití. Tak, dobře, jdeme dál. Dobře, Google Drive, nebo disk po češtině. Jak můžete vidět, taky dá se nahradit Nextcloudem. Nextcloud v podstatě jeho hlavní feature je, že umožňuje sdílet data a umožňuje ukládat. Jak můžete vidět, na levé straně je Google Drive, na pravé Nextcloud. Je tam, řekněme, spousta feature u Google, které chybí na tom Nextcloudu, ale na sdílení souborů a v podstatě já používám i Nextcloud klient, takže je možný v podstatě mít up-to-date synchronizovanou verzi u sebe, kde můžete člověk dokonce vypnout, který složky chce synchronizovat, který ne. Takže je možný s tímhle bez problémů pracovat. Nevím, co bych tomu ještě dodal, takže jdeme dál. Keep je v podstatě služba, kterou jsem osobně používal ještě u Google na různé poznámky a nějaký to-do listy a podobné věci. Je možné to nahradit Nextcloud Notes, který umožňují zapisovat si různé poznámky a podobné věci. Osobně jsem to úplně nepoužil, takže nevím, jak je to s featurama u toho Nextcloudu, jestli umí třeba i obrázky, odkazy a další věci. Já osobně používám na to-do listy a různé organizační věci podobného rázu s Emacs, s org.modem, ale chápu, že zrovna Emacs není pro každýho, takže spíš, co se týče uživatelské přívětivosti, je rozhodně lepší ten Nextcloud Notes. U map, tam asi nejlepší alternativa jsou OpenStreetMaps. Mají tu výhodu, že uživatelé můžou ty mapy dokonce editovat, můžou tam sami přidávat věci, co tam chybí. Dokonce existují i navigační systémy, které používají OpenStreetMaps, o těch budu mluvit později. Ten rozdíl není zas tak veliký oproti Google mapám. Občas tam chybí čísla popisné a občas tam některé informace chybí, protože prostě tady tam nikdo ještě nepřidal. Bývá tu přednáška nebo v loni tu byli lidi, kteří právě dělají OpenStreetMap a vysvětlovali, jak je možné se do toho projektu zapojit a jak je možné vlastně přidávat nové věci, editovat. Okay. Google Meet. Google Meet je služba pro videohovory, pro videokonference. Jako alternativu tu mám uvedený Jitsi, ale v poslední době se s podobnými aplikacemi docela roztrhl pytel, zvlášť díky covidu. Takže těch alternativ je spousta. A osobně doporučuji alternativy, které mají otevřený kód, protože tam aspoň člověk ví, že když to je otevřený, tak tam nejspíš nebude nic, co by chtěli skrýt. A nejspíš je možný v podstatě se podívat do toho kódu a zjistit, jestli opravdu to nikde nic neukládá a podobný, což zrovna Jitsi je. Jitsi je open, kompletně open, dokonce má integraci do Nextcloudu, pokud se nemýlím, nevím, nakolik to funguje. Ale jinak je možný třeba používat i ten Telegram, kde
bývají občas problémy, ale jako je možné to použít. Dobře. Office Suite. Tam to je jedna z mála služeb, kde jsem úplně nenarazil na alternativu, která opravdu umožní člověku pracovat online na dokumentech. Používám LibreOffice jako pro většinu dokumentů, ale když potřebuji něco zpracovávat, tak většinou používám svůj firemní účet a vytvářím si nějaký Google Docs. Když je to s více lidma, je to vždycky jednodušší. Existuje Collabora, ale Collabora jako taková, osobně jsem mu neskoušel, ale měla by prý fungovat i uvnitř Nextcloudu. V jakým je stavu a jestli to, jak moc to funguje a jak moc je to použitelný stejně jako Google Docs, tím si nejsou úplně jistý. Každopádně tohle je jedna z mála věcí, kterou jako Google udělal dobře a bohužel je, co vím, tak je to služba, kterou už moc nepřidává nebo udržuje ji, ale už se tam není žádný větší vývoj. Takže ještě je vlastně další alternativa, ale to tady nemám zmíněnou, protože není vůbec open, a to je Microsoft Office 365, který taky umožňuje online práci na dokumentech. Ale osobně s Microsoftem moc nemám dobré zkušenosti, takže nechci prostě ho ještě dělat mu reklamu. Dobře, u Photos. Pokud chcete v podstatě jenom něco, co zobrazuje, umí zobrazovat galerie a umí zobrazovat fotky, stačí Nextcloud Photos. Pokud potřebujete i něco dál, třeba mě u Nextcloud Photos chybí schopnost se připojit k nějaké složce, v podstatě přihlásit se k odběru a dostávat nové fotky, když tam někdo něco přidá. Prostě jenom mít maily, který to bude obesílat, když přibude nová fotka. Nenašel jsem asi žádnou alternativu, která by to šla, ani žádný plugin do Nextcloudu, který by tohle umožňoval. Je to asi jediná feature, která mi chybí. Neříkám, že to musí chybět každému, ale mně osobně to chybí, protože jsem měl pár lidí, kteří ty moje alba v Google Photos prostě sledovali. A vždycky, když tam přibyla nová fotka, jim přišel mail, že tam je nová fotka, že se můžou podívat. U Nextcloudu v podstatě musíte sám říct těm lidem, že tam je něco novýho, aby se tam mohli podívat, anebo vytvořit úplně nový album, až tady jim to sdílet. Tak, teď jsme u jedné z zajímavých věcí, a to je vyhledávač. Jedna z prvních věcí, kterýma Google vlastně přišel, byl Google Search, který umožnil vyhledávat. V té době vypadal teda úplně jinak než dneska. To je na Google Search špatný, je to, že vlastně cokoliv, co tam hledáte, tak on si v podstatě ukládá, zjišťuje, přidáří si k tomu, tuším, uživatelský ID, dokonce tuším ID prohlížeče. V podstatě veškeré věci, co můžou identifikovat, to vlastně hledal. A ještě vám na základě toho bude v podstatě házet reklamy, které jsou přímo, které by pro vás mohly být zajímavé podle toho, co hledáte. Můžete si to všimnout jednoduše, když něco hledáte na Google a pak najdete na stránky, které používají Google Ads, tak uvidíte, že to vám to v podstatě třeba týden dohazuje to, co jste hledali. Je to naprosto běžný a je to pěkný, že máme personalizovaná reklama, ale to, že se v podstatě takhle sbírají všechny ty data o těch uživatelí, není hezký. Dobře, čím to nahradit? Jedna z alternativ je tady dole uvedený DuckDuckGo. Ten v podstatě vyhledává, jeho vyhledávací v podstatě algoritmus je hodně dobrý, dokáže vyhledat věci jako Google. Výsledky nejsou personalizované, což může být dobře i špatně. Pokud hledáte něco v podstatě konkrétního, tak občas to může být problém.
pokud hledáte, pokud chcete se ale něco dozvědět novýho o nějakým tématu, tak u Google nemáte šanci, protože Google vám bude házet výsledky, které vám mu přijdou nejvíc relevantní. Což nemusí být vždy to, co hledáte. A taky to v podstatě funguje s tím, že to bere v potaz to, co vy sami hledáte, takže tím pádem tam vlastně vám hodí něco, co vás podpoří v tom, co jste si mysleli. Což není vždycky úplně dobrý. Většinou hledáme něco, aby jsme se dozvěděli něco nového. Druhý, co to mám uvedený, je Brave. Je to Brave Search. Je to od firmy, která vyrábí prohlížeč se stejným názvem, názvem Brave. Tenhle, aspoň podle toho, co tvrdí, nejsem si jistý, jestli je kód otevřený zatím. Je možný, je v podstatě to, že je to privátní, žádný data to nesbírá, stejně jako DuckDuckGo, a není tam nic personalizovaného. Ani reklamy v podstatě se tam nezobrazují zatím. Jestli do budoucna nějaký přidají, to je otázka, ale zatím to není. OK, dál. Okay, spousta lidí používá Gmail. Je v podstatě standard, když vytvoříte Google account, tak dostanete Gmail. Já tady mám dvě alternativy, obě dvě jsou zaměřené dost na soukromí. Jedna z nich je ProtonMail. U ProtonMailu jsem nedávno slyšel několik zmínek o tom, že je to možná honeypot, ale nikde jsem neviděl nic, co by to potvrzovalo. Našel jsem jenom, že když se Interpol obracel na švýcarské úřady, tak jim dali informace o uživatelích, protože ProtonMail je přece jenom ve Švýcarsku a když se ho zeptají švýcarské úřady, tak ty informace musí dát. Co je rozdíl, je, že ProtonMail, vlastně maily, pokud jsou mezi ProtonMail službama, jsou šifrovaný. Služba samotná je šifrovaná, takže pokud se přihlásíte k mailové schránce, tak v podstatě server ji nevidí. Vidíte obsah jenom vy, jinak on vidí jenom zašifrovaný data. Takže vím, že když sdíleli i s tím švýcarským úřady, tak jejich informace byly jenom metadata. V podstatě neměli obsah těch mailů, jenom metadata. Ale i tak je to v podstatě spousta informací. Což když je tam nějaký další e-mail, nebo v případě telefonní číslo, nebo něco dalšího, co je možné identifikovat. Další služba, která se zabývá soukromím, je Tutanota, stejně jako ProtonMail nabízí šifrovaný klienty, šifrovaný server side, to znamená, že end-to-end, že vy máte jenom přístup k těm mailům, nikdo jiný tím přístup nemá. Co je problém u obou těchto služeb, je v podstatě absence IMAP. Je to dáno tím, že vlastně je tam ten šifrovaný protokol, takže není možné integrovat třeba do Thunderbirdu jednoduše. ProtonMail má na tohle něco, čemu říkají Bridge, který jsem osobně nikdy nevyzkoušel, takže nevím, nemůžu říct, nakolik funguje, ale Tutanota v tomhle případě nemá nic. Mají teda vlastního klienta desktopového, kterýho můžete používat, ale je to v podstatě webový klient, jenom samostatný. To je asi tak všechno, jinak v podstatě Gmail jako takový nenabízí, co se týče jako bezpečnosti, vůbec žádný bonusy. Navíc, protože pod Googlem, je to ideální cíl prostě pro hackery, protože je to obrovská databáze. Tak, jdeme dál. Alternativy služeb YouTube. A tady je jedna z věcí, kterou furt ještě v podstatě jsem se úplně neodpoutal. YouTube pořád používám, protože je to v podstatě jediná služba, která má některý content. V podstatě jsou věci, které jinde než na YouTube člověk nenajde. Co je fajn, můžete ho používat i bez Google accountu. Jsou videa, která si takhle nejdou přehrát, ale na to je jednoduchá utilitka, která se jmenuje YouTube DL. A ta je bez problémů k sehnání na GitHubu.
umožňuje v podstatě stáhnout si videa a koukat na ně na lokálně. Ale jak říkám, je to jedna z věcí, které jsem neodešel. Používám teda Odyssey. Co najdu na Odyssey, koukám na Odyssey. Je to služba, která je postavená na library protokolu. Ne každému se to může líbit, protože je to postavený na blockchainu a v podstatě to využívá vlastní kryptoměnu. Na druhou stranu, v tomhle případě mi přijde, že ta kryptoměna má aspoň nějaký větší význam, protože se používá jako odměny pro uživatele a odměny pro, můžete tím odměňovat v podstatě tvůrce těch videí. Takže je to možné v podstatě tímhle způsobem využít. Druhá služba, která tu mám, je PeerTube, což je v podstatě, dá se říct, služba pro sdílení videí, protože tam jsou jednotliví peerové, kteří to sdílí mezi sebou. U library to funguje trochu jinak. Tam je aspoň nějaká centralizace, ale celkově ta služba decentralizovaná a taky je to, že ti lidé v podstatě, kteří tam dávají videa, tak zvlášť, když používáte desktop klient, tak ten funguje v podstatě jako server a všechno, co máte, který videa prostě si přehrajete, tak jednak máte lokálně a jednak se sdílí dál dalším uživatelům. PeerTube funguje v tomhle podobně, akorát nejsou ty videa nějak chráněný blockchainem a nejsem si jistý, jestli PeerTube umožňuje mít placený obsah, což právě library umožňuje. To by bylo asi tak všechno. A co dál? Dobře, tak tím jsme se dostali k alternativám k Androidu. Osobně doporučuji zítra, pokud vás to víc zajímá, podívat se na mobilní track. Je to track, tuším, číslo 3 na zítra v neděli, celý den. Bude se tam mluvit o mobilních variantách Linuxu. Já budu v tomhle případě mluvit jenom o alternativních Android zařízeních. V podstatě cokoliv jiného, než je běžný Google Android, který vás sleduje na každém kroku. Předpokládá se, že i mikrofon v podstatě snímá všechno, co řeknete, takže tam je to s bezpečností opravdu špatný. Budu tady mluvit jednak o Androidích alternativách jako takových a pak o aplikacích, jak se dají nahradit jednotlivé aplikace téhle části. Tady zrovna k těm alternativám používal jsem obě dvě z nich. Lineage OS je v podstatě, dá se říct, open source varianta Androidu bez Google věcí. Dá se tam navíc nahrát MicroG, což je v podstatě, co jsem zjistil, open source reimplementace Google Play Services bez nějakých backdoorů od Google. Já osobně jedu bez toho a snažím se co nejméně těch aplikací, které to potřebují využívat. I když v současné době je pravda, že mám taky Google Android, protože na tenhle telefon, co teď mám, nemůžu sehnat ani Lineage OS. Další, co tu mám, je EOS. Strašně blbě se to hledá, mám tam odkaz, je to AE Foundation, v podstatě celý link. Tahle alternativa k Androidu je pěkná v tom, že na rozdíl od Lineage OS mají vlastní store, který kontroluje i aplikace. Je možné tam cokoliv přidat, když požádáte uživatele, požádáte tvůrce. Je tam vyloženě i v tom jejich App Store na mobilu možnost požádat o přidání aplikace. Všechny ty aplikace mají nějaký privacy rating, mají nějaký tracking rating, tuším. Je tam v podstatě vidět počet permission nebo různých oprávnění, které ta aplikace potřebuje. Je tam vidět počet trackerů, který člověka sledujou. Osobně jsem s tím systémem byl spokojený. Jejich standardní výběr aplikací, těch základních, je strašně pěkný a v podstatě tam není, dá se říct, nic, co by nebylo open.
Já osobně jsem jako jsem s tím byl hodně spokojený, akorát pro můj současný telefon není možný EOS používat. Těch alternativ Androidu, když budete člověk hledat, je mnohem víc. Já tady zmiňuji tyhle dvě. OK, co? Takže máme Google Play. To je v podstatě jedna z věcí, která lidem nejvíc chybí, když jsou na něčem, co je de-googled Android. Osobně mám teď sice Google Play jako na tom mobilu, ale vzhledem k tomu, že nemám žádný Google účet, tak v podstatě ho nemůžu používat. Místo toho mám nahraný F-Droid, což je v podstatě store, kde jsou jenom open source a free software aplikace. Doporučuji cokoliv, co najdete tam, je to lepší použít. Mají dokonce zmíněný, když jsou tam nějaký něco, čemu říkají anti-features, to znamená nějaký featurey, které sice jsou open, ale nemusí se tím uživatelům líbit. Sám si řeší aktualizace F-Droid. Ta aktualizace je sice trošku složitější, protože nemá přímo přístup k instalátoru, takže je potřeba jak kdyby všechno stáhnout a pak u všeho dát install, na rozdíl od Google Play, který tohle si pořeší sám. Můžu jenom doporučit. Druhý store, který mám uvedený tady dole, je Aurora Store. Dá se říct, že je to v podstatě Google Play, ale s anonymním Google účtem. Vytváří se to sessionu při každém otevření. Dá se stáhnout přes F-Droid, což je taky výhoda. A osobně jsem neměl problém tam najít zatím cokoliv. Někde dokonce to upozorňuje, když to potřebuje Google Play Services, po případě je to placený a je to dokonce možný vypnout filtry, aby se tyhle ty aplikace vůbec nezobrazovaly. Takže je možné to používat a vřele doporučuji. Dobře, Google mapy. Takže nalevo můžete vidět, jak vypadají Google mapy. To, co je napravo, se jmenuje Magic Earth. Mám na konci přednášky jsou všechny odkazy a pro ty, co by to zajímalo. A přednáška je k dispozici přímo v programu. Takže pro ty, co se chcou podívat na jednotlivý z těch alternativ, všude jsou odkazy. Magic Earth je v podstatě postavena na OpenStreetMap a na jednom open source navigačním projektu, teď si nemůžu vzpomenout na jméno. Tenhle ten projekt v podstatě funguje jako dobrá navigace, co je problém, občas nemá uzavírky, takže se vám občas stane, že najdete někam a zjistíte, že je tam uzavírka, že to musíte objet, ale většinou je tam ukázaný, kudy má to objet a navigace se chytne po nějaké chvíli. Takže není v tomhle problém. Jezdil jsem s tím po celém České republice a nenarazil jsem s tím na žádný problémy. Neodesílá to žádný data. Je to v podstatě private verze base, dá se říct. A jako můžu jenom doporučit. Dokonce má i několik feature, které osobně jsem nepoužil, ale že třeba dokáže udělat heads-up display přímo na skle auta. Akorát já jsem to zkoušel a nepřišlo mi, že by to nějak dobře vypadalo, tak jsem to přestal používat, ale možná to někomu bude fungovat, jenom já jsem na to prostě neměl správné podmínky. Dobře, takže výchozí prohlížeč na Google je většinou Google Chrome. Ten doporučuji přehodit něčím jiným, co nejdřív. Jako dobrá alternativa pro mobilní prohlížení je Firefox, nebo v mém případě já používám Brave. Obě dvě tyhle alternativy jsou k dispozici jak na telefonu, tak na desktopu. Umíjou dokonce sdílet záložky mezi tou desktopovou a mobile verzí, takže je možný prostě používat ten stejný prohlížeč a mít všechno prostě synchronizovaný nebo většinu věcí. Já osobně jsem si zvykl na Brave a vzhledem tomu, že Brave používá spoustu jako privacy feature,
tak ho používám dál. Občas je problém, že u některé stránky úplně nenajíždí dobře, ale je možné to jednoduše vypnout, tyhle věci. Ve Firefoxu je několik pluginů, které se dají použít, aby si člověk zlepšil tu privacy, takže je taky možný. Takže další ještě, základní aplikace. Zde doporučuji Simple Mobile Tools. Je to open source balíček úplně jednoduchých aplikací, které můžou nahradit běžné věci, jako je kalendář, poznámky, hodiny, diktafon to umí, nebo je tam dokonce mobilní hovory, fotoaparát, kontakty. Já osobně používám tyhle ty u kontaktu, jenom teda to mám ještě sdílený přes Nextcloud kontakty a mám tam používaný DAVX5, se jmenuje ta aplikace, která umožňuje to synchronizovat. A doporučuji tyhle ty tooly používat, protože ty standardní od Google v podstatě sledují všechno, co do nich dáte, takže tohle to nedělá nic, jenom to v podstatě umožňuje, abyste je mohli použít. Můžete autorům klidně i přispět. Je tam možnost přispět jim na pivo, tuším. Tak a tady už mám, toto už je v podstatě konec. Takže děkuji všem za pozornost. Zde jsou ty odkazy, všechno jsou klikatelné odkazy, takže pokud si otevřete tu PDF přednášku, která je přímo v programu, můžete si proklikat cokoliv z toho chcete. A já se teda ještě podívám, jaký jsou v chatu dotazy. Koukám, že diskuze se rozjela. Je tady dotaz na Chromium, jestli je Chromium bezpečné. Chromium je v podstatě bezpečné, protože je celé open jako takové. Co je trošku problém, tak cokoliv, co se v podstatě implementuje do Chromia, ale tohle je problém všech Chromium-based browserů. Všechno, co se implementuje do Chromia, je v podstatě de facto webový standard, anebo se to protlačí do webového standardu. Tuším, nejsem si jistý, jestli Chromium nemá některé věci, které v podstatě nejsou open kvůli fungování, ale to asi bude mít, předpokládám, každý Chromium-based browser, nějaký DRM a podobné věci, který v podstatě nejsou, tuším, úplně open. Já jsem se chtěl zeptat ještě na ten Brave, nebo i spousta dalších těch prohlížečů vlastně vychází, nebo je to postavený na Chromium, tak jestli to vlastně není potom jenom jakoby odnož toho Chromu, nebo Google, vlastně ten základ. No. Rozdíl u Brave je v tom, že Chrome není v podstatě otevřený, navíc Chrome integruje Google služby a Google account, což je jedna věc navíc. A druhá věc je, že protože je to Google, tak předpokládám, že to má nějakou telemetrii, která v podstatě sleduje všechno, co tam člověk dělá v tom browseru. Jenom další úhel, kterým to jde sledovat. Ten Brave je v tomhle opak, kdy se snaží co nejméně těch dat sledovat. A mají nějaký vlastní synchronizační účet a ten je jenom v podstatě mezi těma zařízeníma. Tuším, že dokonce všechny ty device se musí ověřovat, takže to není jenom, že by člověk si tam přihlásil účet a fungovalo to. Pak je tady Lukáš se ptá, jak je to s alternativními story bankovní aplikace. Jo. No, bankovní aplikace jsou celkově problém a spousta z nich nejede bez Google Play Services, takže je docela problém je rozjet. Já mobilní bankovnictví osobně nepoužívám. Vím, že je spousta lidí, co ho používá, ale protože ty aplikace jsou v podstatě black box, protože nevím o žádné bance, která by měla veřejně kód těch aplikace, tak je v podstatě člověk musí věřit tomu, že to nějak funguje a že to v podstatě není napadnutelný. Já třeba teď jsem měl problém, když se zaváděla nějaká nová směrnice EU, kdy se řeklo,
bankám, že SMS kód je nedostatečný, protože není v podstatě SMS v podstatě právě nejsou šifrovaný. Tak jsem slyšel, tak spousta bank to pochopila tak, tak lidem nacpeme svoji aplikaci a začali to dělat. Já jsem v podstatě byl u Airbank, pořád tam jsem, a oni původně taky tvrdili, lidi musí mít aplikaci, jinak nebudou moc prostě platit kartou na webu. Tak jsem říkal, no dobře, tak já odcházím jinam. No, asi to tak udělalo víc lidí a naraz to změnili a funguje to tak, že člověk jenom navíc musí zadat heslo, když potvrzuje SMS kódem. Takže možnosti jsou. Jinak doporučuji v tomhle FioBanku, ta má ePIN, což je druhá alternativa, kterou nabízelo přijímat ta směrnice EU. A je to v podstatě, dá se říct, PIN, který je podobný jak ke kartě, akorát se zadává ke každé té transakci společně, tuším, ještě s SMS kódem. Jo, má to i ČSOBčku, jako tady ty e-piny. A já sám jako FioBanku mám taky. A jo. Nejhorší vlastně, co se ty tady tohoto používání, je vlastně Raiffeisen Bank, protože pokud člověk nemá mobilní klíč nebo mobilní aplikaci, tak a potvrzuje se to SMS-kou, tak ty SMSky jsou zpoplatněny, což považuji za úplnou zhovadilost, ale prostě bohužel. To tak. No, další věc, proč bych nepoužíval mobilní bankovnictví, je v tom, že docela brzo skončí podpora těch telefonů a Androidu. A pak tam zůstává Android, který tam sice jede, ale není aktuální, v podstatě má spoustu děr. A lidi ho používají, protože jim ani ten telefon v podstatě ani neví, že tam jako můžou být nějaké bezpečnostní díry. Já třeba osobně tu mám taky jedno zařízení, Nexus 7, tablet, a používám ho jenom na pár věcí, ale v podstatě lepší Android než Android, tuším 7, tam už člověk nedostane. Takže je tady dotaz, jak je to vlastně s placením kartou pomocí NFC? To osobně vůbec nepoužívám, takže tady nevím. Okay. Ale předpokládám, že tam bude, že pokud to nepotřebuje vyloženě nějakou Google službu, tak to bude možný dělat i tak. Tady ještě píše Aci Wolf, že ČSPO vnutilo mobilní aplikaci na dotaz a tak dále. Moje zkušenost je, že já účet u ČSOB banky mám, platím i kartou, vím, že ČSOBčko teďka zrušilo od 26. října potvrzování SMS, ale pokud si nastavíte u té karty e-PIN, tak se dá zaplatit i bez mobilní aplikace kartou přes internet a potvrdíte to e-pinem a funguje to. Takže. Ano, ale co je v podstatě blbý, je to, že většinou ty banky primárně nabízí tu aplikaci a tohle to se dozví jenom lidi, kteří to opravdu zajímá, kteří to prostě chcou tu alternativu. Okay. Pak se tady ptá Emanuel, doporučil byste četování XMPP plus OMEMO? XMPP protokol, v podstatě podobný protokol používá i ten Matrix. OMEMO nevím teď, co přesně je. To jsem nikdy nepoužil. Ale jako XMPP s end-to-end šifrováním je v podstatě to, co používá nově Matrix. Akorát Matrix to rozšířil tím, že umožňuje vytvářet celý vlastně skupiny, které jsou šifrované end-to-end. Tím, že ti uživatelé si to vyměňují mezi sebou. Mají tuším nějaký omezený featurey, co se týče, teď nevím přesně, čeho to bylo, ale tuším, že nějaký posílání odkazu nebo podobné věci tam úplně nefunguje. Nebo odkazu obrázků a různý náhledy, ale jinak ta místnost opravdu jde zašifrovat a je to jedna z mála aplikací, která umožňuje end-to-end šifrovaný prostě skupinový místnosti. Protože se nám blíží konec, tak poslední dotaz od DE Tigra. Pokud bych používal alternativní systémové aplikace pro Android, rád bych se zbavil těch, co jsou už implicitně předinstalovány. Je to nějak možné?
Tohle záleží na zařízení od zařízení. Na většiny Android telefonů tohle možné není. A je možné je ale deaktivovat. Já třeba mám Google Play Services v podstatě deaktivovaný. Mě většina těchto věcí na tom telefonu vůbec nefunguje a nejede. Ale a mám je nahrazený prostě těma open source řešeníma, po případě těma řešeníma. Ale jinak, co jsem ještě chtěl dodat k tomu open source. Open source v podstatě neříká, že ta aplikace je jako respektive soukromí a je bezpečná, ale co se díky tomu dozvíte je, že ti lidi nemají asi co skrývat, protože to dávají celý open a nehledě na to, že pak je jednodušší udělat v podstatě nějaký security audit, když se zjistí, že opravdu ty aplikace jsou bezpečné. A opravdu to soukromí jako respektují. OK. Já vám, pane Michale, poděkuju za vaši přednášku i za odpovědi na dotazy, čas se nachýlil. Takže ještě jednou děkuji. Nám všem popřeju pěknou přestávku. Můžete si dát kávičku, čajíček, či se jinak občerstvit. A v 11 hodin začíná další přednáška a to bude vlastně poslední přednáška dopolední části a pak nás čeká oběd. Takže děkuji a přeji příjemnou pauzu. V 11 začíná.